I can see golden rays of light. Been wrong and I've been right. If you take my hand, we can take the summer. We can take the summer. Já vás vítám u dnešního videa, kterým je vlog z naší dámské jízdy do Thajska, kam jsme jeli já, Luca a Kači. A nebo že jsme jak prakáče, i vím, jak jsme. Jako my jsme v trojím patře. Mamo, v trojím patře. Druhý patro. Do Bangkoku nelítá přímý let, takže jsme přestupovali v Dubaji a ta cesta teda, co vám budu povídat, byla docela dost dlouhá, asi nejdelší, co jsem zatím zažila. Holky, jsme v Thajsku. 33 stupňů, jsme fresh a plný energie. V Bangkoku funguje Uber, takže jsme se ho z letiště zavolali a vyrazili jsme do velkoměsta. Ubytování jsme si zařídili přes Airbnb a bylo to jediný ubytování, který jsme měli zařízený dopředu, pak už jsme to řešili po cestě. Já jsem nikdy neviděla menší byt, to vám můžu říct rovnou. Tady přijdete, tady je tak 5 metrů podle mě. Ale jsem vyšla, když tak mi, když nebudeš chtít spát na tý matrice. Ne, to je v pohodě, já se spím na tý matrice na zemi. No a tady... Ale ten výhled je teda mega pěkný. Nahoře se totiž nacházel nejkrásnější bazén, co jsem asi kdy viděla, a taky důvod, proč jsme si vybrali tohle ubytování. Mají tady hrozně věci, které já vůbec neznám, co to zná z Japonska a je z toho natěšená. Tak jsme v první restauračce a já se tady odhlek učím, co je, protože tomu absolutně nerozumím teda. Hned první den jsem ochutnala chicken satay s arašidovou omáčkou a pak jsem to vlastně jedla úplně každý den, protože mi to strašně chutnalo. Hello. Můj první nákup tady, prosím. A co jsi koupila? Takový kraťase se sluníkem. Já bych upozornila, že to je první nákup v prvním obchodě, na který tady Linču nalákali. Yeah! Co se stalo? My jsme tady! Vyzkoušeli jsme taky bangkokský metro, který je zajímavý tím, že tam nemáte jízdenky, ale dostanete takový žetony, co strčíte do takového turniketu a to vás pustí dál. Mysleli jsme, že to najdem, tu zastávku, kam jsme měli jet, a nakonec jsme dojeli úplně jinam. Ale díky tomu, že jsme nedorazili tam, kam jsme měli, jsme poprvé vyzkoušeli tuk-tuk a pak jsme vlastně už nejezdili ničím jiným, protože to bylo strašně zábavný. Co jsme určitě nemohli vynechat, tak to byla Khao San Road, na který jsme teda byli potom několikrát. A tam vlastně najdete úplně všechno. Ovoce, jídlo, party, drinky, nákupy, prostě úplně všechno. Mně se tady strašně líbí takový ty stánky s tím ovocem, tak jsem si tady dala pineapple a Kačí si tamhle dala mango sticky rice. Takže my jsme takovýhle degustérky. Co jsme chtěli taky vyřešit, byla simka s internetem. My jsme si nakonec vzali jednu a s tou si dělali hotspoty, ale jako bylo to hrozně pomalý a stejně se nám to seklo, takže jsme žili na Wi-Fině. Na Khao San Road jsme měli svoji první masáž a teda rozhodně to nebyla naše poslední a odstartovalo to etapu masáž každý den. To nebylo jediný, taky jsme tady ochutnali prvního changa a těch teda potom bylo taky dost. Co mi tady ještě zachutnalo, byla kokosová zmrzlina. To fungovalo tak, že rozpulili mladý kokos, vyškrábali z toho tu dužinu, tu vám tam nechali a dali tam kokosovou krémovou zmrzku, navrch ještě někdy s arašidem a bylo to fakt hrozně dobrý, to si tam určitě někdy dejte. Druhý den je tu a my za chvilku vyrážíme do víru Bangkoku, ale ten výhled, který vy teď nevidíte, ale teď už ho vidíte, je naprosto boží. V Thajsku platí, že čím horší stánek s jídlem, tím lepší jídlo. Musíte se odprostit od toho, že vám to přijde špinavý. Fakt to za to stojí a tady jsme ochutnávali místní polívku. Nenechte prosím vás ošmelit, jo. Oni prostě vždycky, když vidějí bílýho, tak tam nedají půlku věcí, takže ona mi dala normálně tu polívku bez všeho, bez bylinek, bez tohohle, bez vejce, takže prostě o všechno jsem si musela říct. Takže se toho nebojte. To je hrozně dobrý, ale jak se jmenuje, thajská bazalka chutná jako pendrek a to není dobrý. A to ne, to ne, a to ne, a to ne, já jsem to vyžvejkla, vyplivla. Druhý den jsme chtěli projít takový ty klasický bangkokský památky ležícího Budhu paláce a tak, takže jsme nasedli do tuk-tuku. Pán je blázen, jedeme těsně. Ale pan z tuk-tuku nám trošku změnil plány, protože měl známýho tam někde na lodi, který dělají různý taky ty okružní jízdy, takže nakonec jsme se rozhodli a vyrazili jsme na takovouhle obhlídku. V Bangkoku je jeden známý floating market, což znamená, že máte market na lodičkách. Tam my jsme nejeli, ale vzal nás na nějakou jako alternativu, což byla podle mě hodně malá alternativa, ale jako nakonec aspoň něco jsme viděli. Changům od pána jsme odolali, ale čemu jsme neodolali, nebo hlavně teda já, bylo takový grilovaný maso na tyčce, který grilovali přímo na té lodičce.
Je to dělaný ze stehního kuřecího, takže pokud nemáte rádi tlustý, tak to asi nebude úplně nic pro vás. Mně to vůbec nevadí, takže já jsem se na tom fakt pochutnala. Architektura těch paláců mě úplně dostala, ať se to může zdát, že je to trošku třeba přeplácený, tak mi to k tomu hrozně sedělo a co si budeme povídat, bylo to hrozně i fotogenický. Jako takhle, jsem úplně spařená, ale dali jsme si ledový kafíčko, protože na tenhle hit je nejlepší ledový kafíčko anebo pivo. No sugar, three times. Jak jste si mohli všimnout, tak v tom ledovém kafíčku byly ledy a já jsem se toho strašně bála, jestli z toho nebudu nějaký střevní problémy a vůbec za celou dobu všechny jsme byli úplně v pohodě. Tak jelikož chceme dochrapit, jo, já jsem úplně spocená, já se za to musím omluvit, jo, ale takhle budu pát furt teď. Oholit, omluvit. Ale chtěla jsem říct, že museli jsme si do chrámu pořídit takhle dlouhý sukně a máme z holka úplně stejný a kravinej barva. Já mám modrou a Kačí má červenou. No a pak jsem ho konečně viděla ležící Buddha, ne že by ho teda bylo hodně těžký najít, protože je strašně obrovský, já nevím, jestli to jde vidět na tom videu, ale fakt gigantický. Tak tady jsem dala 20 bátů, zase si myslíčku s drobnýma a teďka čím ještě řekni, proč to dělám? No to já nevím. Tak to budeme předpokládat, že prostě je to pro štěstí, jo? Jo, je to pro štěstí. Tohle u té masáže bylo vždycky zvláštní, protože vám píchali do těch míst, kde byste měli mít nějaký ty body a pak jsme si s holkama říkali, jestli náhodou ty problémy, co jsme neměli z toho, že jsme každý den chodili na tu masáž. Pokud v Bangkoku budete, tak se určitě zastavte v téhle kavárně, která se jmenuje Luka, protože mají strašně dobrý kafe i jídlo a vrátili jsme se tam ještě několikrát. My jsme si co vymysleli novinku, takzvaný uklidňující sáček nebo papírový sáček, který má uklidňující účinky. Naše další zastávka byl Phuket, kam jsme se z Bangkoku přesunuli. Tak kam jsme přijeli, Kačí? Do seniorské oblasti, jmenuje se to tady 60+. A jsme tu vlastně jediný po 30, ne po 30, po 60. Pod 50. Ne, my jsme tady jediný po 30 prostě, jo, protože jinak je to tady 60+. Jsme totiž jakoby večer vyšli, že půjdeme na drink nějakou pártošku. A potom jsme si říkali, to je divný, že tady nikdo není vůbec, to je jako zvláštní. Tak jsme dali tady 100 bátů za to, že jsme se projeli. Ale to je asi tím, že je neděle, takže jo. Na pláži úplně prázdný bary, nic. Říkám, to je nějaký divný. A jsme se tady ptali paní a ta říkala, že to je takový quiet location, senior people a tak. Sometimes young people, not too much. Co bylo fajn, tak od našeho ubytování, který jsme opět měli přes Airbnb, jezdil takovýhle autobusík, já nevím, jak to mám prostě říct, takový spíš tuk-tuk, až na pláž. Skvělý bylo, že na Surin Beach byly stánky s místním jídlem, protože když tam jsou, tak je vždycky dobře, protože v restauracích nevaří moc dobře. Čemu jsem neodolala, byla tahle banana pancakes, protože to je takový speciální indický těsto, není to úplně zdravý, protože to je smažený a máte tam banán, nutelu, no a jak mi to chutnalo, se můžete mrknout teď. Ježiš. Takže první na zemi. Tak to znamenalo asi, že to je dobrý, že ti to chutná. A to strašně hodný. Tak my jsme se docachtali v moři, to nebylo moc zajímavý, tak to jsme vám netočili. Že tady je smažená rejže, tady krevetky Luca vyloupé, tady morní glory, já mám tady chicken satay s tou arašidou dobrutkou a ještě mi něco chybí. Pad thai. No a samozřejmě naše sloníčky. Co se vám tady taky může stát, je to, co se stalo nám. Že jsme si nevzali dostatek peněz, sice jsme se královsky najedli, ale nemáme na cestu zpátky. Jsme si masáž, královsky jsme se najedli. Ale bohužel nemáme peníze na to dostat se zpátky, tak tady čekáme na shuttle bus, jestli nás hodí zadarmiko. Nebo nějakého tuktukáře. Hodíme očko. No a my jsme dneska s holkama vyrazili do centra Phuketu. Na pártošku. Do Patongu. Na párty, na penery. A vypadá to tady trošku jako v Bangkoku. Malinko. A dali jsme. Chtěla celou dobu. Chtěla jsem, takže si nestěžu, ale je to takový divočejší, než jsme mysleli.
Divoký to teda bylo pořádně a pokud nemáte rádi hluk a hodně lidí a hodně světýlek, tak sem určitě nechoďte. My jsme se to užili dostatečně, možná až moc. Ale já myslím, že radši některé věci se necháme jenom s holkama pro sebe. V rámci tohohle večera jsme si taky šli sednout do baru, kde tancovaly tyhle ty slečny a docela nás bavila slečna tady napravo, která vůbec jako netancovala, jenom vlastně se ani nehoupala, prostě jenom tam otráveně stála. Taky jsme vyzkoušeli poprvý beer pong, nebyl to poslední beer pong na naší dovče, protože jsme to pak vyhledávali na každém ostrově. V jednom baru jsme se potkali s majitelem toho baru a ani nevím prostě, jak se to stalo, ale nakonec jsme tancovali i my. Přece jenom pořád mě ta kosmetika baví, takže jsme si nakoupili tady místní masky a bylo to teda docela zajímavý. No a zase jsme se balili a zase jsme se přesouvali dál. Tentokrát naše kroky vedly na Pippi Island, kam jsme se dostali takovou rychlolodí, bylo to dražší, ale bylo to o dost kratší než tou klasickou. Z čeho jsme teda byli docela rozčarovaní, tak bylo to, že když jste vylezli, tak jste hned viděli McDonald's a říkali, že tam není zas tak dlouho a nevím, jestli to byl teda úplně chytrý krok vidět první věc na ostrově Mekáč. Co jsme při cestování hodně ocenili, byly prádelny, kam si přinesete prádlo, oni podle váhy vám spočítají cenu, no a druhý den si přijdete pro vypraný. Tak všichni nám doporučovali, že máme zkusit tohle pivo. Tak jsme vyměnili chudáka Changa za Sinja. Uvidíme, co na to Chang poví. The original Thai beer. Chang je totiž Chang. First impression. Tak jo, first impression. Tak schválně. Ale myslí na Changa. Dobrý, ale jsem za Changem. Jsi za Changem? Mm. Je zase chutná docela víc toho, co bude tady ten bublinkový, jako se tak nenalíbá. Tak jsem se tady udělal efekt Marilyn. Rozhoď vlas. Chang lepší. Team Chang. Ten je totiž hořčí. Hořčí. Takže mám pochutnat tady to sklost. Tak pojď rychle. Ať to stínu. Horký, horký, horký. Tohle byl hodně důležitý moment, protože to pro mě bylo nejlepší pad thai v mém životě a podle mě to nikdy nic nepřekoná a hrozně mě mrzí, že asi jen tak si ho jakože nedám, ale bylo to totální top. Jako totální strop top. Žije! Cestou na ubytování jsme viděli ceduly potápění Česky, tak jsme se tam šli podívat a vzniknul nápad, budeme se potápět. Zítra se budeme poprvé potápět. Jupi! Kačí teda už po druhý, protože se potápila na Havaji. A teda Lucka, to bude OOTDčko. Kačí z toho měla docela respekt a my vůbec s Lucou, protože jsme nevěděli, do čeho jdem, pak jsme byli tak lehce překvapení, že to není tak snadný, jak se zdá. Tak už jsme na lodi, dostali jsme opasky, holky tamhle už vylejzají. No už se to blíží, za chvíli. I see you, you see me. Ano, slyšeli jste dobře, týhle hlášce jsme se smáli celou dovolenou, protože my jsme se dole smáli, hlavně teda já, protože to je hrozně vtipný, když ten člověk jako sestupuje do té vody. No a Luca zakřičela to, co zakřičela, já to nebudu opakovat, pokud chcete, hodně si to zesilte a uvidíte sami. Don't you know you make my world complete, oh. You make my world complete, oh. No, my jsme vyrazili do města a dneska jsme teda vybavený neskutečně. Máme trička, čong, čong, čong. Tak dostali jsme tip na bar tady, na Pipinu. Jmenuje se Banana Bar a jdeme na střechu, takže to zatím vypadá dost dobře. Beerpong jsme teda hráli, pak se k nám připojil tenhle ten člověk místní, který vypadal, že nejdřív to neumí, protože měl takový speciální jako házecí systém a nakonec nás úplně všichni prostě totálně porazil. Jo, a všimněte si, že Luca se chudák praštila, když šla pro míček do hlavy, tak takhle tam byla s ledem. Není žádný místo, kde bych teď chtěl být. Jasně, Bede, jsme taky v Tajsku, a co jako? A co jako?
To je vlastně takový hezký přírodní fitko. Ty krása. Normálně tady paní jde střílet prakem na opici. Tady je to jiný trošku. To je trošku jiný svět. Ona se tamhle chudák schovává. Drsím paní, tady s prakem. Vám, že mi něče mají zde mobil. No nazdar. Čauko. Pak jsem teda pochopila, že ty opice nejsou zase tak milý stvoření, takže jsem se pak tý paní s tím prakem moc nedivila. Každopádně byli jsme na viewpointu a pokud budete na Pipinu, tak si tam určitě vylezte, protože ten výhled za to stojí. Zvali jsme to nahoru i dolů. Jdeme ještě jednou. Zvali jsme to nahoru a i dolů. Jdeme ještě jednou. Kokot. Na Kolantu jsme se přesouvali opět lodí a pak ještě teda tuk-tukem přímo do hotelu. No a super bylo, že jsme zjistili, že ve stejném hotelu byla i Kačí s Adamem před lety, když tady byl. Prosím vás, my si prohlí... No, my jdeme na motorky, není taková prče, jak jsme si mysleli. Tak doufám, že přežijeme a dojedeme na nějakou hezkou pláž. Pokud si chcete skútry v Thajsku vyzkoušet, tak hurá do toho, protože je to fakt skvělý zážitek, ale doporučujeme Kulantu, protože ten provoz tady není tak strašný jako třeba v Bangkoku nebo na ostatních ostrovech. No a díky tomu můžete dělat různé blbosti, jako třeba předjíždět se, což mě hodně baví. Byli jsme jít na pláž, ale už jsme prostě zajeli tady do nějaký místní thajský vesnice, kde tady turista asi nikdy nebyl. A hlavně nevíme kudy dál, ale já to miluji, já ty motorky úplně zbožňuji. No. Tak máme první zranění a vtipný je, že to bylo úplně na rovince, když se rozjížděla, podívejte se, jako má skák s odřenou nohu a ruku, no. Ale baví to, což je důležitý, baví nás to moc a tady na pláži v té osadě mají normálně velký mušle. Však vidíte, vypadám tyhle jak voják z druhý světový. Prostě jsme spálený, spocený v osadě, kde nevíme, kde jsme, ale původně jsme jeli teda na pláž se koupat. A teď jsme na pláži, okrát v osadě. Jsme v nějaký osadě, no. Ale tak. Co už no, ale to zábavný. Jsme právě teď na snídani, ale dneska nás čeká dost zajímavý den a to je... Kurz vaření. Jdeme na kurz vaření a budeme se učit pad thai, pak nějaký smažený rolky, že jo, Kačí? Asi jo. A co ještě? A potom nějakou kokosovou polívku s pořadem. Takže to je super. Stalo to 1500 bátů, což je v přepočtu 700, 750 korun. 800-900 korun to stálo, ale říkali jsme, že to zase takový jako zážitek a hezká věc, takže jsme na to zvědaví. Tady budeme kuchtit. Ah, moždíře. Už to vidím na stolech. To bude na bylinky, viď, Kačí? Ne, to bude nějakou tu pastu. Tak nic, tak myslela jsem, že jednu věc budu vědět. Tak nic. I see you, you see me. Tak už mám zabalený své krevetky. Yes. Tak jdem smažit, mámo. Co jsi dneska upekla? Co jsi dneska připravila pro děti? Jak jsme hudy. I'm as happy as a girl can be, oh. As a girl can be, oh. On top chicken. Mm-hmm. Radish. On top chicken. Mm-hmm. I see sun and feel. První pad thai, co jsem si kdy v životě udělala. Musím teda říct, že je to dobrý, ale není to tak dobrý, jako co jsem... Je to dobrý, ale není to tak dobrý, jako jsem měla na Pipinu. Čechva. Jo, já jsem to tak... Nikola Čechva. Tak je to trošku špatně. Don't you know? No a naše poslední zastávka a taky ta nejkrásnější byl ostrov Kolipe, který jsme se nechávali úplně nakonec a taky jsme si na něj nechali nejvíc dní. Je to fakt malý ostrůvek, takže tady najdete jednu dlouhou ulici, kde máte kavárny, restaurace, obchůdky, nemocnici, prostě úplně všechno. Jo, a tohle je ten obchůdek, odkud jsme si s holkama koupili ty krásné náramky, to oblečení, to, co jste viděli na Instagramu. Tohle je místní nemocnice, kam si chudá Kačí šla pro antibiotika. My jsme totiž trošku se jako rozbili tady na té dovolené, hlavně teda na Kolipe. Byli jsme jak ty tři opičky, protože já jsem měla skříplou čelist, Lůca měla nemocný oko a Kačí měla s uchem problémy.
Přestože přední část ostrova byla krásná, tak jsme věděli, že ta druhá část je ještě hezčí. Takže jsme se tuk-tukem vydali na druhou stranu ostrova. Normálně ve vodě jsou ty rybičky. Co vždy... No, bych zapozovat. Já tady zatím natočím rybičky a oni to jsou takový ty, co vám voždíbávají ty nohy. To je hustý, to máte zadára. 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 Už trošku přejedený tajskýho, tak jsme si dali, tohle je variace tajskýho Cezar salátu. Tohle je prsa a kačí burger. To je raz, dva, tři, Ronalka, tohle. Raz, dva, tři, a Luca, to si dala, jo, to stejný, jo, a chicken satay, my jsme zvyklí na chicken satay, jakože, tak víte co, není taky na nahozený. A tady je to, jak jste řekla? Jako ježiček. Jako ježiček. No a my teďkon vyrážíme na sunset, protože tady je sunset beach a říkali jsme si, že si dáme hezkou fotku, takže prosím vás, já mám úplně rozteklej v obličej, ale mám rtinku, aby prostě to mělo ten šmrnc. To je prostě jakoby pěkný, no. Tady mají normálně lampičku ze skleničky na víno a skvělý. Tak co? Objevili jsme tam na snídaně tak jednu kavárnu, která byla spíš evropského stylu, kde dělali smoothie bowl, bylo to fakt strašně dobrý, takže pokud tam budete, tak tam určitě skočte. Navíc mě se to rozhodilo, protože jsem nebyla schopná otevřít pusu. Tak my dneska trošku jinak a dali jsme si smoothie bowl a podívejte se, jak je to krásný, to bych si v životě nedá zdobila sama. A jak je jiný druh misky, tak je to jinak zatočený. My s holkama jsme se rozhodli, že jdeme tady na masáž. Jsme tady nahý a přijde nám to hrozně vtipně, když se čekáme na našeho prvního klienta. Tady právě probíhá sestavování nabíjení mýho noťasu. Takže základ je z čeho, co? Krem od Biodermy. Základ je koš. Odpadkový. Koš, podstavec od rychlovarný konvice. A nic. A nic. A jo? Nabíjíme. My právě s holkama vyrážíme na obhlídku místních mini ostrovů, protože máme poslední den, kdy můžeme jít k moři. Na obhlídku, to znamená. Na obíšťku. Na památky. Obíšťka, ale nevím. Prostě jedeme na lodi na pláže, máme to na 5 hodin a už jde na to. Už jde pán na to a roztáčí to. Je, tak já si vysednu. Tuhle výšťku taky musím určitě doporučit, protože je super, že on vás vezme na takový menší ostrůvky, menší pláže a vždycky vám zastavuje na hezkých místech, kde můžete šnorchlat, kde třeba strašně moc ryb, je to tam taky barevnější, takže to určitě stálo za to. Já ti strhnu ten hnědácký náramek. Ještě jak mám tu sloníkovou sukni. Tak jaký to máš, Kačí? Šipnu. Kačí má nejpálivější jídlo tady v restauraci asi. A já jsem nechtěla by bez nás. Normálně jakoby Kačí občas na konci pálej ruce, teď nemůže dýchat a zalehlo jí ucho. Pod třech soustě. A Luce zrudla ještě víc než je teď. Což už je fakt náhradě. Dneska už opouštíme náš poslední ostrov. Kolipe. A jsme úplně spálený, teda já. Včera jsme se hrozně spálili, úplně extrémně. A vůbec ještě teď v tuhle chvíli nevíme, jak se dostaneme do Bangkoku, jestli poletíme nebo pojedeme vlakem. A teď záleží tady na pánovi v růžovém tričku náš osud. Takže buď pojedeme 12 hodin vlakem, nebo 16 hodin, takým tím spacím, a nebo poletíme. Ale to znamená, že musíme ještě vyřešit ubytování a všechno. Tak já jsem třeba úplně rudá. Vidíte se. Já jsem z toho byla teda docela ve stresu, protože ráda si věci plánuju a vím, co mě čeká. Každopádně nakonec nám hrozně pomohl tenhle ten majitel hotelu, protože byl hrozně milej, ochotnej a zařídil nám lístky na vlak. No, my si tady užíváme poslední chvilky v písečku, protože už bude jenom beton. To byla jenom psí bytka. Tak nás to trošku vidět, jak jsme... Lucka. A já. No a jedeme teď teda lodičkou. To jedeme do... Pagbary. Pagbary.
Na pevninu prostě. Na pevninu, potom jedeme do Hatyány, tam nasedneme na vláček a já poprvé jedu nočním, jela si už nočním spacím vlakem. Jela jsem jednou do Varšavy a to bude asi úplně jiný zážitek. No a jedeme asi 16 hodin, tak to bude docela vstup. Bude jízda. Jízda do Bangkoku. Jízda do Bangkoku. Zajímavý, že u nás máme samoopalováky a snažíme se vypadat co nejopálenic. A tady všude, ale všude mají všechno na bělení obličeje, aby byly co nejbělejší. Jo. Na vlakovém nádraží ale nebyli úplně ochotní ty slečny za tou přepážkou a říkali, že vůbec jako lístky nemáme a že je tam nějaký problém, takže jsme si museli sednout do takové místnosti a jít to vyřešit s nějakým místním pánem. Tady to je. Není první třída jako první třída, ale nakonec jsme se na to zvykli, teda hlavně já, protože já jsem se to bakla hrozně vyplesknutá, nevěděla jsem, co od toho mám očekávat. A dokonce nám tam pan průvodčí pak šel pomoct ještě s Palandou, protože jsme to tam nějak neměli zajištěný. Takže nakonec úplně v pohodě. Jeden flat white. Prosím. Jeden flat white pro vás. Ještě po příjezdu jsme se vydali do naší oblíbené kavárny Luka, aby jsme se pořádně nadlábli. Tak Kačí, dneska opalovačka. Ale ještě známe ten bazén. Tak kdy jdem teda do města? To prostě nás není mlha, to jenom tak strašně hustě prší. Jsem v životě nevěděla takovýhle déšť. No dneska teda jsme poslední den v Bangkoku, teď jsme na Khao San Road, dali jsme si pad thai. Teď si dáme changa, pak si dáme masáž a pak půjdeme na ping-pong show. Asi to sami znáte, když jste někde poslední večer a my jsme byli ještě v Bangkoku, kde to fakt žije. Takže jsme to docela rozjeli a hráli jsme třeba chinchongy, ochanga a takovýhle srandy. Já mám dvě marybičku. Moment. Já mám Mario Pikachu. Potřebovali jsme si uskladnit kufry, než pojedeme na letiště. Našli jsme takovou pochybnou úschovnu, ale my jsme si koupili v 7-Eleven náš zámek, takže jsme to zamkli a nakonec to dopadlo dobře, nic nám nezmizelo, bylo to úplně v pohodě, jenom to tam vypadalo dost příšerně a hrozně to tam smrdilo. Nezapomněli jsme ani na pohledy. A to je konec dnešního vlogu hashtag princezny v Ázii. Já jsem si to strašně moc s holkama užila. Byla to jedna z mých nejlepších dovolených a doufám, že se trošku té atmosféry podařilo předat vám skrz tenhle ten vlog. Tak se mějte krásně a u dalšího videa ahoj!